Německý ovčák je velmi známé a zajímavé plemeno. My si o něm teď něco řekneme. Němečtí ovčáci, známí také jako vlčáci, dosahují v koutku velikosti okolo 60 cm a hmotnosti od 30 do 50 kg. Řadí se tedy mezi velká plemena. Hlava těchto psů je přiměřeně velká k tělu, zdobí je vždy černý čenich a tmavé mandlovité oči. Uši jsou vysoko nasazené a jsou nošeny vzpřímeně. Krk je dobře osvalený a přichází do rovného a dobře osvaleného hřbetu s přelnavou kůží. Záď pak mírně spadá. Hrudník je hluboký s dlouhými žebry, končetiny jsou pak výborně osvalené. Ocas je nošen do šavlovitého oblouku a nepřevyšuje liny hřbetu. Najít můžeme krátkosrsté i dlouhosrsté vlčáky. Oba dva před horším počasím chrání hustá podsada. Srst krátkosrstých je pak tvrdá a rovná, zatímco u dlouhosrstých po těle a hlavně na krku mnohem delší a jemnější. Můžeme potkat černé, šedé a asi nejznámější hnědé znakaté ovčáky s černou maskou. Němečtí ovčáci jsou velmi všestranní psi. Bude s vámi každý den sportovat, svědomitě a pečlivě hlídat váš dům, může pracovat jako stopovací pes u policie a pak se půjde s celou rodinou pomalu domů k televizi. Německý ovčák patří mezi nejinteligentnější psy vůbec. To se také projevuje na jeho učenlivosti. Rád se učí novým věcem a při správném vedení je snadné ho učit nové povely. I přesto se nedoporučuje začátečníkům. Potřebuje pečlivou výchovu, která bude krom alespoň základních povelů obsahovat výbornou socializaci a fyzickou i psychickou vyčerpanost. Němečtí ovčáci také vynikají svou energičností, oddaností, sebevědomím a pracovitostí. Proto často pracují jako služebníci u policie nebo záchranářů. Německý ovčák se hodí do domku se zahradou. Díky jeho srsti se může chovat i celoročně venku. Vlčáci potřebují spoustu pohybu a vaší pozornosti a rozvíjet tak i jeho inteligenci. Proto se krom procházek a tur můžete vrhnout také na různé psí sporty, jako například agility, anebo trénovat všelijaké činnosti, jako například stopování. Pokud tyto činnosti nebudete v psovi rozvíjet, může zakrnit a z frustrace působit nervózně až destruktivně. U německých ovčáků by se také neměla podceňovat výchov a socializace, která by se měla svěřit do rukou zkušeného chovatele. Srst je přirozeně čistá a postačí jednou za čas vyčesat. U dlouhosrsté varianty se doporučuje kartáčování častěji. Také by se neměla podceňovat kontrola uší a chrupu a předejít tak případným zánětům včas. Vrozené problémy německých ovčáků bývají spojeny s pohybovým aparátem, což je způsobeno dbáním na přílišné zaúhlední zadních končetin. Neměl by tak moc chodit po schodech nebo jinak nepřirozeném terénu. Dnes už asi nejznámější plemeno na světě má poměrně krátkou historii. Ta se začíná psát v 19. století, kde bylo cílem zestrojit psa oddaného, sebevědomého, výborného pastevce a také inteligentního. To se také povedlo a tak vznikl první chovatelský klub a německý ovčák začal rozšiřovat do světa. Do Ameriky se pak dostalo poprvé v roce 1906. Obliba tohoto plemene stále rostla. Mimo jiné dal také základ jiným plemenům, jako třeba československý ovčák. Účastnil se obou světových válek a prosazoval se jako ovčácký a služební pes. Dnes ho známe také jako rodinného přítele. Průměrný věk je 13 let, váží od 30 do 50 kg, velikostně se řadí mezi velká plemena, velikost v koutku je 60 cm, původ má v Německu, vztah k dětem je průměrný, vztah k ostatním zvířatům je průměrný, na výchovu je náročný, na pohyb je náročný a vhodné prostředí je venkov.